A tady jsou podivní lidé. Podle mě, oni jsou vyhoštěni, vole, z republiky a plujou po vodě. A tady mají srasu na tomto úseku. A před hvězd Norimberku. Když jedeš, ať víš, na co máš se připravit. Ještě ta hospoda na pobřeží. Hej, to bylo neštěstí, no. Tam byli takový podivínové, co se neviděl za celý život. Déjà vu. Déjà vu. Pan Cisel. To by nechtěl, aby mě kousl. A tak To by byl možná v 80 ještě tady z 8 zubistek, vole, zakousnutých tady, vole. Na ručce. Pojď ten kuchod. Indiáni ze Trava. Já? Ani ne. Janda hraje. Janda hraje. Janda zahraje. Nebudu komentovat. Tak mi to úplně chci pochápit. Přesto bych tam valil zakecet, to by bylo nehorázné. A teďka musím být sticha. Tak to by nechodil sám, ne? Heblo, čau. Co ty tady? Ten těm blbém jen co? Když vole, že vole, hrajou soutěž, vole, že kdo se poblije první, vole, má půl litra slivovice. Myslím, že jsou největší adepty na tyto hlavnice. Ty pičo, jezu. To nedáj. Já jsem se musel jít projít vlastně. A vy jste vyšli kam? Jste šli za mnou, jste mě viděli, nebo? Jsme říkali, kam zatahuješ, ne? Tam dotáhl, zve. Jakože to už je úplně do půjče. Zatáhl úplně největším způsobem, pešel do hajzlu, prostě. To je zdár, chlapi, já to... Úplně prdele. Čo vůbec, vole, musíš se jít projít, vole, jak si, vole, po těch Nějaký prdíkách, přežraný. vole, no to ne přežraný, vole, ale po těch prdíkách, vole, myslím, že byly kvalitní. Na mé 8. pivo. Ty máš 8 pivko? No já jsem furt tam. Já jsem hned ráno, když jsem se probudil, jsem si dával samsona. Plechovce, co jsem ještě měl. Jako za dnešek? Tak to jo. 7.